Co bylo nejhorší? Se šup dolů druhej. Co bylo nejlepší? Jak to bylo dlouhý? Bylo to skvělý. Bála ses? Bála jsem se strašně, když jsme tam vyseli na startu. Veru, co bylo nejlepší? Pomalý. Co jsi dělala? Já jsem viděla, co jsi dělala, když jsi se odsetla. Jaký to bylo? Bylo to super. Čeho jsi se nejvíc bála? Startu. Ani, jaký to bylo? Trenky mám čistý, takže dobrý. Úžasný, skvělý, nejlepší. Ta druhá jízda byla skvělá, fakt.